pojďte, kluci, rychle. Kartmene, co sakra děláme v Sizzleru? Říkal jsem, že tomu nebudete věřit. Je to zázrak. Ježíš vyslyšel naše modlitby, je to cool. A hned tady v mrazáku. Kajle, mrkni tam. Proč? To uvidíš, je to boží zázrak. Chceš mi tam zavřít kvůli tomu, co jsem zač? Ne, vážně ne. Nejdu do mrazáku, kde bys mě mohl zavřít? Zavřít? Ne, Kajle, ono je to světla. Ha, je to past, Kajle. Šup s ním do mrazáku. Co to děláte? Postupte, kluci, pro bezpečnost nás všech. Je mi to vážně líto, Kajle. Dobře, fajn, Cartmane, když mi tam chci zavřít, tak... Ty vole, Cartmane, co je to tam? Kajle, chceš na mě zkoušet tohle? Ne, vážně, je to přímo za tebou. Ty zrzavý džerzijský žide, tohle na mě nezabírá. Snouky, chceš šuky, šuky. Ty vole, co se to za mnou do prdele děje? Sundejte to ze mě, sundejte to ze mě. Snouky, chceš šukat. Musíme kolem ní projít. Co může chtít? Myslím, že chce šukat. Šuk, šuk, Snouky, chceš šukat. Ne, ono mě to znásilňuje, znásilňuje. Panebože, co budeme dělat?